Jen málo dravců zvládne ulovit mrože. Toto je jeden z nich. Lední medvědi jsou největší suchozemští masožravci a chytří lovci. Mroži mají skvělý čich a tak se ke stádu blíží po větru. Mroži ho nejspíš přicházet neuvidí, protože mají špatný zrak. Navíc bude útok překvapením, jelikož přijde z vody. Lednímu medvědovi se podařilo vplížit mezi mrože. Bohužel je přemožen jejich rychlostí, agresivitou a obrovským množstvím. Většina kolonie uniká relativně snadno. Ale medvěd si vybírá opozdilce. Jeho obětí je velký samec, jenomže medvěd ho ne a ne pořádně chytit. Jakmile se mrož dostane do vody, může se bránit. Je to zápas těžkých vah, který mrož nakonec vyhrává. Stádem se mezi tím rozšířila panika. A lední medvěd vyráží do jeho týlu a zkoumá třesoucí se křídla. Vybírá si menší samičku, kterou by měl dokázat zabít. Jeho budoucí oběť má ale odvážnou kamarádku, která medvědovi zasazuje bolestivou ránu. Lední medvědi možná jsou obří dravci, ale tento právě zjistil, proč loví mrože jen zřídka kdy. Nejenže jsou mnohem větší než on, ale svými kly se dokážou agresivně bránit, aby unikli predátorům. Tentokrát stádo mrožů poskytlo bezpečné útočiště a lední medvěd odchází jen s pošramocenou pýchou a mírně kulhá.